Viktorie Ondrová se stala novou mistryní České republiky v novém rekordu šampionátu 3.86, tak pojďme nějak zhodnotit tu soutěž. Tak já jsem určitě spokojená, i když ty 4 metry jsem si hodně přála, ale tak mám na to ještě rok a vlastně rok halové sezóny, takže myslím, že určitě se to příští rok podaří. Co scházelo k tomu, aby dnes padly ty 4 metry? Trošku technika by mohla být ještě vypilovaná, ale my jste byli už u nebo po těch několika skocích, po tom čekání na základní výšku, asi všechno dohromady. Vy jste dnes získala také skalp Niky Ioannidou, jste tam na těch čelních místech v podstatě vždycky, tak jaké máte vztahy mezi sebou? Tak my jsme určitě dobré kamarádky a jako závodíme v dobrém vztahu, vůbec jako nejsme nějak velmi velký proti sebe, že bychom se neměli rádi dostat. Dnes to byl rekord šampionátu, národní rekord je 4 metry 15 cm. Vy na to máte ještě rok, věříte, že by mohl padnout? Já jsem si jistá, že padne, takže budu se určitě snažit, aby byl pokořený a co nejvíc. Díky moc a budeme držet palce.